Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Cities Skylines a dneska budeme pokračovat v budování našeho městečka v nějakých rekonstrukcích a tak dále. Za kamerou jsem nějak moc nehrál, akorát jsem tady za kamerou malilinko předělal systém MHDčka, aby to MHDčko opravdu fungovalo tak, jak fungovat má. To znamená, že většina linek opravdu jede tam a tou samou cestou zpátky a ještě to budeme určitě zlepšovat. Ale stále ještě to není tak, jak bych úplně chtěl. Jinak v minulém díle jsme tady postavili tenhle ten terminál a opravdu, když se tady podíváme, tak spoustu autobusů jsou opravdu dálkové autobusy. Zrovna teď tady žádnej není. Oni tam jezdí samozřejmě i ty moje autobusy, že jo? Ale opravdu jsou tam i dálkové autobusy a je to úplně suprový. Takže hele, tady zrovna tohle ten dálkový autobus, podívejte, jo? Přepravuje, jo, to jsou cestující, kteří jedou do jiného města. Jo, prostě jsou to jako, když to tak řeknu, turisti třeba. Tak, každopádně, co nás dneska čeká? Já jsem koupil poměrně dost čtverců, všechno, co jsme mohli. A začal jsem expandovat sem dolů na tu větší část, ať můžeme trošičku se rozestavět. A to nás teda teď bude čekat jedna zásadní věc, protože když budeme chtít tady expandovat, tady dole, jo, tak to bude mít zásadní problém. Tahle ta dálnice směrem sem bude přetížená. Podívejte se, ona už teďkon, i když jsem tady ještě udělal dva pruhy, tak i teďkon nestíhá. Takže my tady tu křižovatku budeme muset dneska lehce předělat. To je věc číslo jedna. Takže já pauzuju hru a tu křižovatku si opravdu postavím sám. Koukám, že nám nejdou zvuky ze hry, už jsem to napravil. Takže tu křižovatku si opravdu chci postavit sám. A vlastně uděláme tady dálniční křižovatku. Ono to vlastně bude vypadat podobně jak předtím. Akorát teďko na hlavní byla takhle rovně. A byly udělané odbočky semhle. My teďko uděláme hlavní takhle. A pak budou udělané odbočky sem. Vím, že se to dá stáhnout ze Steam Workshopu. Já jsem si řekl, že tu křižovatku si zkrátka budu chtít prostě udělat sám. Takže doufám, že oceníte. Oh, to jsem nechtěl. Doufám, že oceníte moji snahu. Doufám, že oceníte moji snahu lajkem. A hned teďkon mi do komentářů napíšete, jak vás tato série baví a co byste chtěli, abych v této sérii ještě třeba i dělal, popřípadě co mám dělat za kamerou, protože samozřejmě už tady mám i spoustu věcí, komentářů typu, že některé věci se na kameru úplně nehodí a že by bylo dobré, kdybych hrál za kamerou. Takže jestli vás můžu poprosit, napište mi, co mám hrát na kameru a co mám hrát za kamerou, co vás baví na tu kameru a zase naopak, co vás baví za kamerou, když prostě přijdete už k tomu videu a to video je prostě v nějaký fázi nebo to město je v nějaké fázi. Takže mi to určitě prosím napište. A já teda teďkon tady trošku budu s tímhletím asi nejspíš chviličku bojovat, ale pevně věřím v to, že to nějak zvládnu. Tohle to je jeden směr, že jo? Jo, to je jeden směr. Takže já bych teďkon teda chtěl. Já bych teďkon teda chtěl udělat tohle takhle. Tady dáme tatáčku. Já bych hrozně, ale hrozně moc rád to udělal nějak takhle. A tady to bych rád vedl rovně. Rozhodl jsem se, takže mi to úplně tady nevíde. Jebečka, nejdřív uděláme to rovně, jo. Rozhodl jsem se, že bych to chtěl zkusit bez tunelu udělat tu křižovatku, jo. Takže uvidíme, jak se mi podaří. Čeká, se jí vypnu to přichytávání na chvíli, aby mi to tady úplně... Tyjo, dobře, Deimo. Aby mě to tady úplně netrolilo, to přichytávání. Tak, a teďkon bych to tady rád nějak vylepšil pomocí, aby tam nebyl takovej zlom úplně. Já tam vidím. No, mohlo by to být určitě lepší, ale také by to mohlo být horší. Tak,
Tohle myslím, že je dobré. Tohle myslím, že je velmi dobré. Tady, předtím, ještě uděláme to, že to tady takhle upgradenu. Není možné vylepšit tento typ. Počkej, jak je to možný? Když není možné vylepšit, tak ho tady postavím ručně. Tak. Z jednoho jednoduchého důvodu. Počkej. Aha. Já jsem totiž chtěl vylepšit na tohle. Z jednoho jednoduchého důvodu. Tady jsou 4 proudy. Jo, ty auta už se tam budou automaticky řadit. 2 doprava, 2 rovně. Jo. Tak. Takže, tohle samozřejmě tady otočíme, aby to bylo tak, jak má být, jo, to je jasný. Šup. Tady to je teda dobře, tady to ještě otočíme, aby to bylo tak, jak má být. Super, tady to máme dobré. Tak, no a teďkon, tady je to hrozně jednoduchý, tady je to hrozně jednoduchý, tady uděláme. Ty jo, tak to uděláme tady. Já bych rád, aby to tady bylo víceméně rovně, ale to mi nevíde, že jo? To mi nevíde, aby to tady bylo rovně hezky. No jo, proč ne? A samozřejmě ještě bych to tykom potřeboval napojit... semhle. Takže já tohleto nakonec budu muset zvednout o 2. A nebo... ještě je také řešení. Ještě by také bylo řešení. Počkej, já bych to rád udělal takhle a takhle. Tak, tady bych to rád zatočil takhle. A tady takhle. Tak, hele, myslím, že tohle není úplně, jako jo, určitě, kdyby to dělal někdo jiný, a nebo kdybych to stáhnul ze Steam Workshopu, určitě by to vypadalo lépe. O tom se určitě dohadovat nebudu. Hele, proč to tady strmý bylo a teď to tady strmý není? Kdybych to stáhnul ze Steam Workshopu, vypadalo by to líp. Nejsem žádný velký stavič dálnicový, ale ono, co si budeme nalahávat dálnice v reálném životě, jo, tady u nás, ty dálnice nejsou taky úplně jako tyhle ty různý přejezdy, nájezdy a podobně, nejsou přece taky úplně dokonalý, nejsou symetrický, tak jak já nevím, jak jsme to tady někde měli tu křižovatku, ona už tady někde není vidět, že ne. Jo, tak jak třeba tamhle to. Takhle přece symetrický jezky to není. Ty křižovatky vypadají takhle, kde bylo místo a podobně, že jo. Takže uvidíme, jak mi to tady bude vyhovovat. Tak, ještě bych rád... Jo, tady už je prostor obsazen tím sloupem, že jo. Já bych totiž tady ještě rád udělal totiž... tuhle tu část. Bych totiž tuhle tu část té dálnice rád udělal taky takhle širší. Kvůli té odbočce. A zároveň teda ještě takhle tady. Aby se prostě ty auta mohly nějakým způsobem srovnat. Tak. Tak, autička by teďko měly začít teda už jezdit po TT, ještě to zkontrolujte, tady z tohohle toho pruhu sem se stěje, tady z toho pruhu sem se stěje, tady z toho pruhu sem se stěje, tady taky, hele, já myslím, že dobré. Napište mi hodnocení, vaše hodnocení této křižovatky, někam do komentářů, poprosím, někam do komentářů. No a já bych dneska teda expandoval někam sem, protože tady jsem zjistil, že tady není žádné velké nerostné bohatství, trošku ropí, tím to končí. A když už jsme teda u té dálnice, jo. Tak bych tu dálnici trošičku rád vedl tady rovněji. To znamená, tohleto všechno tady zbouráme. Ona sice se tady hezky točí, ale já bych tady rád měl prostě okolo té dálnice plus minus stejně místa, jo. Je to sice pěkné, když je ta dálnice takhle hezky okolo toho pobřeží, ale mně se to nelíbí. Hlavně jsem sem expandoval kvůli vlaku, jo. Určitě se brzy podíváme taky na vlaky. A hlavně, abych vás také nalákal na některý z příštích dílů.
tak bych vás rád nalákal na to, že si budeme stavět vlastní přestupní dopravní hub. Já jsem totiž koukal na to, co je tady udělané v té dopravě tady. Tohlento. A popravdě prostě, nevím, prostě takhle v jedné budově všechno udělané. Je to hrozně jednoduchý, přestupní úzel metra vlaků, jo, podívejte se, jo, dva vlaky, jedno metro. Jo, tady, přestupní úzel dálkových autobusů metra. Takový o ničem. Já bych si rád ten dopravní hub udělal nějakým způsobem, aspoň trošičku sám. Takže to je věc, která nás bude čekat v brzké budoucnosti a máte se opravdu na co těšit. Tak, hele, tady určitě uděláme kus rovinky. To je prostě jako jasné. Jo, tady to uděláme prostě takhle kus rovně. Tady bych to hnedka, jak to půjde, takhle stočil kousek, čekat, raz, kolik to tam je? Raz, dva, tři dílky. Někam asi tak jako tímhle směrem. Tyjo, teď on udělat to samý. Já mám trošku problém udělat ty silnice stejně, jo. Aby tam hlavně okolo nich byla, nebo mezi nima byla tak nějak jako aspoň plus minus stejná mezera. A mě to hrozně štve, když nejde, jo. Ale pokud máte nějaký tip, jak tohleto udělat hezky, aby to vypadalo prostě fakt jako topovka, tak mi opět můžete co? No napsat nějaký váš tip do komentářů, že jo, to je jasný. Samozřejmě prosím vás, pokud se vám tady ta série líbí, prosím podpořte mě nějakým hezkým komentářem. Komentáře je to, co mě u této série drží nad vodou. Tak jo, hele, jak to tady ty kontrát budem krotit? Já bych to viděl, že to tady zase takhle kousek zakroutím. A taky bych viděl, že tady uděláme další kus rovně. A hlavně, to je moc zakroucený. Jenom tak a little bit, takhle tak. A hrozně moc rád bych tady dal křižovatku. Asi zkusíme tu, co máme tam. Mně přijde, že je docela dobrá, jo. Takže zkusíme ji tady takhle dát. Jo, jasně, když se podíváme, tak já to dám víceméně takhle do prostředka té zóny. Jo. A budeme odtaď mít sjezdy do všech částí téhleté, když možná ty asi dám možná tady takhle kousek níž a nahoře dáme pak ještě asi možná jednu člověče. To já teď jako fakt ale nevím. Já nevím, jak hodně to chci přehánět tady. A jo, hele, asi to udělám takhle, jak říkám, dáme ji takhle tady níž tu jednu. Tady dneska budeme budovat novou čtvrť a pokud ne dneska, tak příště. Tak, tady už si teda můžeme zapnout přichytávání, tady jako jakmile se to takhle dá už udělat jako zatáčka, tak už to většinou nějak rozumně zvládnu udělat, aby to vypadalo relativně pěkně. Tak, samozřejmě tady musíme otočit směr, to je jasné. Určitě mi taky dejte vědět do komentů, jak se vám líbí, když buduju takhle nějakou tu křižovatku na tu kameru, jo, taky mě to hodně zajímá. Samozřejmě já se chci zavděčit co největšímu počtu lidí, co vás jakoby baví. Tak mi určitě napište dolů do komentů, jak vás baví, když třeba tady opravdu buduju nějakou křižovatku a tak. Tyjo, víte, co bychom tady mohli udělat? Ty koleje bychom mohli klidně vést mezi tím, hele. To je takový docela divný, tady je takový divný terén, koukám. To ještě možná někdy předěláme, v tuhle chvíli to asi nemám úplně jako, nechce se mi to v tuhle chvíli asi už řešit. Zase přichytává přesně tak, jak nepotřebuju. No, snad to tam není nikde moc úplně zlomený. Ještě tady se mi to nelíbí. To je zase dost daleko od sebe. Hmm.
No, není to úplně tak, jak bych si představoval, ale vzhledem k tomu, že vím, že to ještě budu předělávat hodněkrát, tak si asi to odpustím, nebudu na sebe tak přísnej. Tak, co ty vlaky? Co ty vlaky, kam dovedeme? Co ty vlaky, kam dovedeme, hele? Hele, možná ty vlaky prozatím udělám jenom, aby to bylo spojené. Jo, já je zatím ani nemůžu... Tak to zatím nechám teda takhle rozpojený a hotovo. Ty vlaky určitě musíme brzy už udělat do nějaký industriální zóny. A já bych ty vlaky hrozně moc rád dovedl někam potom do nějakého pomyslného středu našeho města. A mně by se hrozně líbilo, kdyby tady bylo nějaký... Tady na nějakých těch ostrovech, možná ty ostrovky tady spojíme do nějakého většího, nebo fakt ještě nemám úplně jako ten nápad, ale udělal bych tady hrozně moc rád nějaký, prostě když tak řeknu, přístav. A co tady je Mělčina, nebo tady plave nějaký bordel? Ne, to je jenom Mělčina tady prosvítá, vidíte to? To vypadalo, když tady plave nějaký bordel, když něco vypouští někdo do vody tady. Nějaký lump, já jsem tady takový eco-friendly a oni by tady jako pouštili něco do vody. Tak jo, hele, dneska teda. Co bych tady chtěl udělat za čtvrtí, jo, hele. Chtěl bych udělat dneska jednu čistě obytnou čtvrť. Možná s nějakým obchůdkem, ale na ty obchůdky bych hrozně moc rád udělal... jsou tady takový ty specializace těch čtvrtí. Toto je konkrétně z DLCčka Afternight, tuším. A je tady vlastně ta turistická, ten cestovní ruch. A pak je tady ta rekreační, jo. Samozřejmě má to své výhody, nevýhody, obě dvě způsobujou znečištění hlukem, ale hlavně tato láká turisty. Takže já bych rád udělal tyhle ty dvě zóny takové... Hele, nevím, jestli udělám tady výslovně vedle sebe, nebo jak to tady vymyslím. Jo, to ještě nemám úplně v plánu, ale zkusíme to nějak vymyslet. Jinak jsem tady začal takhle už obestavovat to město takhle tou betonovou palisádou. Hrozně se mi to líbí, fakt to vypadá moc pěkně. Ale... To ještě uvidíme teda příště, co vymyslíme. No, ale co nás čeká dneska? Dneska nás čeká to, že... Tady napojíme takhle nějakou silnici. Budeme tady dělat ten kruháč? Hele, tady toho není tolik. Tady ten kruháč dělat nebudu. Děláme tady kousek rovnej. Tyhle ty útesy tady asi možná i nechám, hele, se mi docela líběj. V tom páje to tady kousek zakrátím. A tady ten kruháč asi dělat nebudu, protože tady to je relativně rovné. 100% to budeme propojovat i do té naproti. Hele, tyjo, víte, co tady uděláme? Tady nebudou autobusy, tady bych možná udělal člověče jedno kolejku. Jestli tady bude ta zóna, co se týče... Jo, oni jsou u pobřeží, jsou lepší ceny pozemků. Jak se budou ty turistické čtvrti? Nebo turistická ten noční život, tam uděláme určitě jedno kolejku a viděl bych to tady takhle. Tam uděláme jedno kolejky, stopro. Tady uděláme určitě ekobusy, protože ty jsou tiší. A tady budou i větší ceny pozemků, takže to tady udělám nějak... Tyjo, já se asi tomu kruháčku tady ale nevyhnu. Uvidíme. Tady nechci úplně to přehnat s těma křižovatkama, jo. Ale já zase to nechci úplně dělat všechno na stejný brdo, že jo? Vjezd kruháč. Ale zase na druhou stranu ono to funguje, jo? Ono si nebudeme nalhávat. Ono, když to funguje, tak proč to nedělat, že? No, tady bych to rád dovedl takhle někam... Jo, takhle semhle. Uděláme tady tu... Uděláme tady tu zeď, ale určitě bych ji rád udělal... Berem k tomu, že to je takhle hezky zaoblený. Tak, tady kde se mi to napojuje, tak se to trošku láme.
Tak, tady se mi to neláme, super. Ještě tady uděláme ten kousek asi jenom... asi mi tam nevende. Vejde, to víš, že se vejde. Tak, a teď to uděláme takhle asi roztracená. Takhle, tady lehce vykukuje takhle ta hlína. To se dělá tak, že vezmete normálně terén, rovnání terénu. Dáte tady totok. Kliknete pravým tlačítkem myši a tam, kde chcete jakoby vzít tu... Kde chcete jakoby vzít tu vejšku, jo. A potom už to jenom takhle srovnáte. Pozor na to, abyste ty země neměli moc. Já si možná vezmu ten větší. Jo, protože ta země se samozřejmě dává do nějaký zásoby, kterou zase potom někde budete zase ten terén zase vyrovnávat obráceně, jo. Tak, hele. Ještě tady trošičku koukám. Tohle to výslovně slouží na dělání útesů. Jo, on se taky dost snad jmenuje, ne? No jasně. Jo, teď když to dám pryč, tak už to je výrazně lepší. Tady ještě trošičku, že? A to už je tak jako pod tou vodou, že to skoro není vidět, ale... Tady ještě maličko. No, výrazně lepší, super. No jinak, co nás bude čekat příště? Příště nás budou čekat určitě lodičky. Budeme spojovat toto město s tímto městem lodima. Loďmamima. Dobře, jo, dobře, přestávám už. Takže to je určitě jedna věc, co nás bude čekat. Další věc, co nás bude čekat, tak nás určitě bude čekat obydlení tady této části, co dneska tady vyrábíme. A pak ještě uvidíme, no, pak ještě uvidíme, co dál. Tady uděláme zase určitě jednu část takhle rovně a... Teď nevím, jestli to tady úplně spojovat. Ne, nebudeme to spojovat, nebudeme. Jelikož tady je fakt ta cena těch pozemků poměrně velká, tak jako fakt přemýšlím, že tady uděláme jenom, opravdu jenom, teda si už ten kruháč ale udělám, lidi. A nebo třeba taky ne. Docela dobré je dodržovat hierarchii těch silnic, jo. Hodně si tím ulehčíte práci, když budete dodržovat hierarchii silnic. Fakt dost si tím ulehčíte práci. To znamená, že nejdřív dáváte prostě tu 4-proudovku, potom dáváte tu 3-proudovku a na to až potom budeme dělat tyhle ty malé silničky. Tak, tady zase pro změnu taky nějaký zatáčkový. Okolo dálnice asi nikdo chtít bydlet nebude, tam možná pak uděláme jenom asi pár kancelářských budov. Protože fakt okolo té dálnice jako na firmku, jo? Kdo z vás by chtěl bydlet u dálnice, jo? Já teda ne. Tady ještě přemýšlím, že tuhle tu silnici asi udělám už takhle. Tak a tady bych hrozně moc rád to pobřeží fakt jako kopíroval, kdyby se mi to nějak podařilo. To znamená, aby tam byly ideálně ty velké baráky. Jo, třeba tady mi to kousek ujelo, vidíte to, když vám tady takhle dám to zónování, tak tady jsou jenom na malý. Jo, a to přesně nechci, já bych to chtěl opravdu okopírovat. Aby tam ty baráčky fakt byly prostě ty větší.
Super. Tady už mi to zase ujíždí trošku na druhou stranu. Možná, že zkusím asi čistě teoreticky ten druhý nástroj. Já ho sice úplně moc rád ten druhý nástroj nemám. Ale ono se to velmi často ten druhý nástroj vyplatí používat. Dobře, tak tady asi teda prej ne. Však ty baráky nemusí být úplně nakonec až. Tyjo, teďko taky nevím, jestli to tady úplně chci spojovat. Tady bych to asi spojit jako jednou rovnou asi mohl. Tady bych to mohl asi možná udělat i takhle a trošku to tady jenom napojit lépe. Tady uděláme, abych to tady... Přesně takhle. Tady to bude tak jako trošku kaskádovitě a bude to pěkný. Uvidíte, že to bude pěkný. Já to tady ještě takhle lehce tady takhle srovnám, hele jo. Aby se sem těch baráčků vešlo víc. Srovnáme to na úroveň vždycky té silnice. Jo, že ta dálnice bude jakoby nad nima. A myslím si, že by tam nemusel být tak velký hluk. Tak hele, teď by se tam měly větší, ty baráčky vejít větší, ne? Hele, člověče, nevejdou. Ale nevadí. Bude to pěkný, uvidíte. Tady bych taky rád udělal takový jako zuby. Je zase na druhou stranu takhle zub. Jak to vypadá, že tam budu chtít dát zóny? Jo, oni se tady přizpůsobí sami do toho kopce. Dobře. Tak, tady to srovnáme na tu spodní část. Tady v tom pádě by vůbec baráky vycházet. No, když je tady udělám, tak oni se tam samozřejmě udělají, jo, ale... Já bych radši ty baráčky měl větší tady, ale já teďko nevím, jak to udělat. Aby to prostě bralo prioritně tu silnici, tu spodní. A ono to asi bude jedno, uvidíme. Bude to jako vypadat určitě dobře, jo, o tom žádná. Hele, tady bych to možná takhle vyrovnal trošku. Tady jsem to nechtěl vyrovnávat, ale to nevadí, tam se to přizpůsobí. Tady bych to trošičku vyrovnal, tady trošku materiálu přidáme. Ono, jakmile se tam totiž udělají ty baráky, tak ono se to stejně zase vozubatí, jo. To s nimi potom ještě budeme pracovat, až tam ty baráky postaví, tak s tím ještě trošku zapracujeme. Tak. No, příště teda osídlíme tuto novou čtvrť. Já vám děkuju za to, že jste se dívali na dnešní video. Nebojte se, nebudu to dělat bez vás, určitě to nechám na videjko. Osídlíme příště tuto novou čtvrť, to je první věc, co uděláme. Spojíme tuto novou čtvrť s touto čtvrtí lodičkama. Dokonce bych to viděl i tak, že bychom si tady někde mohli udělat nějaké... Já bych to asi viděl, že tady v této části bychom si udělali nějaký nádraží. Protože tyhle ty jsou jako super, jo, no to vypadá docela dobře, ale... Já bych si rád udělal nějaký vlastní, kde prostě spojíme, ono tady třeba opravdu jako nádraží na nějakou loď, to kombinovaný, nebo jak ono se to jmenuje, ačkej. Přestupní uzel, tady jako loď a autobus je, jo, to je myslím, že tohle, jo. Ono to, je to hrozně jednoduchý, jo, ale já nevím, jestli to chci používat. Ještě uvidíme. Nechám si to projít hlavou, každopádně nějaký velký nádraží si určitě v budoucnu postavíme, kde bych udělal nějaký přestupní uzel, metra, trajektů a fakt si to udělat vlastní, hezký prostě, aby tam bylo vidět, jak tam ty lidi chodí a tak dále. Mějte se krásně, já se s vámi loučím, uvidíme a uslyšíme se zase u dalšího dílu ze hry Cities Skylines. Mějte se krásně a zatím čau ahoj.